Víč. Koukám se na té takovou super italskou aplikaci, že kdy nám to jede, odsud z letiště na ubytko. Za 5 minut a my v tom letadle. A já, to je divné, ne? To je pohodka. A další jede? A další 5.40 ráno je 12.54. Halo? No nevím, co jsme tady dělali. Nevím, stihli jsme to, pan byl shady. Ten jsem to prodával, že? Takže my jsme teďka dorazili na to naše Airbnb, dostat se sem to bylo zase stejně jako v Paříži. Tak máme room tour, dokud je to tady čisté. Máme fakt, ano, proveď nás, máme to fakt hezký. Zde je... Nějaká... Tak to jdem dál. Tady máme televizi krásnou. Tady máme prostě gaučíček. Jídelní. Tady je takhle, počkej. Máme tady i balkon, ale hrozně prší, tak... Nice. Oh. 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 Tak tohle zrcadlo, schvaluji. Moc hezky. A teď obyváček, teda ložnice. Wow. Hele, máme televizi tady. Tady je taková ta věc, jak si tě můžeš vyžehlit, je ty taková ta... Ne, to není, že... Napařovač, ne? Hrožný nám, ne? No pěkné. No mě v pohodě. Ale jsme nesvíli bus. Všechno. Přijeli jsme 45 na letiště a 50 letě jel bus do centra. Protože jsme třeba tak... 48 vycházeli z letadla. Že jsme hodinu se jel pak tím busem a další pak bus jel v 5 ráno. Takže docela jsme se báli, že nesíhnem. Jo. To nejsme jsme dělali. A to, a kdyby jsme se na další možnosti a Uber za 120 euro? No, tak to bychom přespali asi na tom busáku. To bychom se sundali na letiště a to bychom jeli. Ne, ještě, že se vyjeli. Ne, asi. Jdem spát. Dobrý. Máme tady dneska první den, dneska se asi podíváme tak nějak po městě, co tady je a tak, podíváme se možná na nějaké památky. A vstali jsme v 10. Ale už... Ne, teda ale jsme probudili 9.30. Ale vstali jsme v 10. Proč jako v 9.30, když už šlo ve 4? A jo, šli jsme spát ve 4, no. Ty jsi nám o sobě nic neřekla ještě, kdo jsi? Ne, ale jsme půjdu. Kdo jsi? Já jsem Anička. Koupili jsme se na snídaní fukáči. Já mám s olivama. Ty máš s rajčatama. A já jsem si koupila mojito a ty máš... Martini Fiero. No, tak ochutnej fukáču. Taste test! Dobré. Kofnout? Kolik z 10? Hej, třeba tak 7. 7? Tak sedm, no. Není to úplně jako banger, ale je to dobrý. Ale je to dobrý, je to měkký, no. Cheers.
O loketu más quieras y hasta cuándo, yo no sé, te estás perdiendo el tiempo. Que tú más quieras, hasta cuándo, pasan los días y yo desesperado. O lo que tú más quieras, dime hasta cuándo, yo no sé, te estás perdiendo el tiempo. Jáme. Odpočíváme nožky. Viděli jsme skoro všechny památky. Během jednoho dopoledne. Dopoledne. Teďka náš plán je jít do supermarketu, koupit si prosečko. Snack. Jo. Tak no a džusíčka. Yeah. Čau mami a tati. A budeme chvíli chillovat asi na pokoji. A pak se podíváme, co ještě všechno chceme vidět, uděláme si plánek trochu. A tak. Protože jsme trošku mrtvé, protože jsme včera došli hrozně pozdě na obědko. Šli jsme spát až ve 4, no. To jsme říkali ráno, myslím. A stávali jsme brzo. Já si ráno moc nepamatuju, jsem to unavená. Zatím. Zatím. Just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Teďka jsme měli hodinový nepík a teď jsme se připravili, půjdeme do města. Půjdeme si dát bubble tea, možná nějaký drink. Já jsem úplně zapomněla. Bubble tea. No. Si dáme drink teď? Tak to jdeme si dát mimoza. Je to i tvůj nejoblíbenější? Ani radšen prosek, ale já mám ráda mimozu, no. Takovou sklenici nebo menší sklenici? Takovou. Jdeme si udělat drink. Dali jsme si udělat led. Budete přát prosecco a juice. To je ale recept. Vyloženě recept. Kámo. Ne. My máme bouchací prosecco. Omylem. Já to nesnáším. Bylo studený, proč to vyletělo? Cheers. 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 Dostali jsme se teďka do nějaké nákupní čtvrti. Vypadá to tak jak fake New York. Ne, to je moc pěkné.
jsou tady... Je taky moderní a je tady hrozně krásný barák. Jsou tady hrozně vysoký budovy. A teď jdeme do toho obchodního centra. Jakože je 9 večer a myslím si, že už to bude dobře. Ale? Aspoň to vypadá, že to je francouzský. Pokud mám se nadrý. Obchod jak jakoby dolů. Tady je to fakt hezké. Tady je Sephora. Do Sephory bych zašla. Takže jsme se před 2 hodinama probudili z nepíčku. A teď jsme vyrazili to tady prozkoumávat. Do města. Do města. A už je asi moc pozdě, ale to nevadí. Další den. Včera jsme byli. Bosco Verticale, to jsou jako takový dva velký paneláky, které jsou tady zarostly zeleně a jsou hrozně hezký. Šli jsme tam na ten drink a pak jsme si šli koupit těstoviny čerství. Do 24/7 Carrefouru. Ano, a uvařili jsme si večer, šli jsme spát. A dneska jdeme kam? Dneska jdeme do čtvrtí, které se jmenuje na Vigli se to píše. A je to takový kanál. A jsou to hodně hospůdky a jsou tam takový ty stánečky s těma brýlema, který ti řeknou, že stojí 10 euro, ale pak vlastně ve finále si je koupí za 5, protože prostě se s tím budeš hádat. To ti budeme nějaký obídeček, možná sami bubble tea. A hlavně kam půjdeme? Na obídeček? The Five Guys. Já jsem nikdy nebyla ve Five Guys. A to je chyba. Já Anička chce vzít. Jdeme se ještě nasnídat. Naše outfity. Tohle tričko mám podle mě z H&M, nevím, mám ho dlouho. A ta sukně z Asusu podle mě. A mám Air Forcey. A ty máš? Víš, odkud to máš? To tričko mám z H&M. Ty kalhoty jsou... Berška. Z Beršky. A tu ledvinku mám hrozně dlouho a mám z Londýna. A bazen. Blazery. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go. Díky, dáváš to. Ty jo, ale ženský olivy mi tak hrozně chutnaly a tady ty italský jsou tak hnusný. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Ježe, ale mají dobrou tapioku.
Teď jsme tady prošli tady ty kanály, ještě se tady budeme procházet, trochu je to tady moc hezký a není tady dneska ani moc lidí, jak tady bývá asi normálně. A plány na dnešek, půjdeme na jídlo, to jsme vám už říkali, večer se mají na náš apartmán stavit tady její kamarádi z Itálie. A jenom jsme chtěli jako říct, že to, že tady furt jenom pijeme a jíme, to byl účel. Ano. Hele, my jsme všechny důležité památky viděli, ještě uvidíme, ale to se je potřeba to prokládat pauzičkama, jinak by to bylo blbý a byly by nás nožky. Ano, takže tenhle trip je vyloženě relaxační předtím, než nám začne škola. Je to tak, aby jsme vypli. Tak. Takže let's go. Že jsme vypli. Mají spolupráci s Ray-Banem a teď s nimi před prostě Ray-Ban obchodem a prostě s nimi Charles Leclerc nebo Carlos Sainz, tak já umřu. A chci jít nakupovat. Ty nemůžeš jít nakupovat. Anča mě právě donutila 40 minut čekat na někoho, kdo ani nepřišel, jo. Koho jsme viděli? Rezervní řidiče Ferrari. Je tady milion lidí, já chci jít... toho inženýra hlavního, toho. Nevím, jak se jmenuje. Update. Takže update. Čekali jsme tam tři čtvrtě hodiny a oni prostě furt nikde, tak už nebylo rychle sáry, protože vypadala, že mě zavraždí, ale šli jsme to projít a teď jsme se sedli na Hugo a teďka přijeli a viděli jsme v autě, takže jsem spokojená. Tam někde jsou. Takhle jeli, tak tady tak. Tady jste zde na TikToku. Ale... spoiler? Ano. Je to strašná falka. Můj názor najdete na TikToku na tohle. Je to na, máme bacon burger s hranolkama. I want to be in the photo too. Let me finish this year. Okay. Ragazzi, l'Italia è il paese migliore del mondo. Loro due sono della Repubblica Ceca. Bellissime ragazze.
Ne, nothing. No, takže my teďka vlastně nevíme, co tady Simon řekl. Introduce. Ahoj, jsem Simon. Čeko, a ti digo k***. Cut that bad word. Yeah. Because it's a blog. We can teach you like the numbers. Tell me the numbers. Jedna. Dva. Tři. Tři. Čtyři. Čtvrtí. Čtyři. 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 Pět. Pět. Šest. Šest. Sedm. Sedm. Je to čím boys, my jsme moráši. Sedm. Sedm. Osm. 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 Devět. Devět. Deset. Deset. Yeah. Deset. The number, okay. Uno. Uno. Spera. Uno, due, tre. Quattro. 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 Cinque. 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 Seis. Sei. Sei. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, undici, undici, dodici, quattordici, quindici, sedici, diciassette, diciotto, diciannove, venti. Brava, perfetto. We know Italian now. Další den, už jsme vstali, je 12. Jsme ready. My máme rozhozený totiž trochu režim, my jako chodíme, včera jsme šli spát ve 4. Takže proto jsme stali dneska tak pozdě. Dneska jdeme k tomu jezeru. Musíme si jít koupit teďka snídani. Co ještě? A to bychom mohli jít jako k tomu, a vlastně tam je taková kavárna, pekárna. Aha. A nafouká, ne nafoukáč, na takový ty taštičky poměrný, na celou. No tak půjdeme na taštičky a potom jedeme autobusem asi 3/4 hodiny. Vlakem 3/4 hodiny na to jezero. Doufám, že nafotíme nějaké hezké fotky. A dneska chceme jít jako do klubu, ale uvidíme, jak nám bude. Protože podle mě budeme úplně zničený. Asi jo. Protože bych potřeba nepík předtím. A podle mě dojdeme jako pozdě. Uvidíme. První problém. Stejně jako ve Francii, samozřejmě opět máme problém s lístkama. To prostě, tam jsou 4 automaty a já jsem to tak koupila normálně kartou, tak asi že to nešlo kartou, protože mě to taky už včera nešlo. A tak jsem to zkoušela já svojí, kterou to šlo ještě před minutou a prostě mě to zase jako odmítlo tu kartu. To zamítne tu kartu a... A tak jsme to chtěli koupit normálně cashem, jenže máme jenom 20 eurovku a to prostě... A to nebere 20 euro. Ale má to tam napsané, že to bere 20 euro, ale nebere to 20 euro. Protože oni tam nemají jakoby dostatek cashe, aby vám to vrátilo. No, takže nevím, no. Musíme si koupit asi zmrzlinu. A rozměnit 20 ne. Udělám test na to pečivo, co jste si koupili. Je to nějaká taštička se sýrem. Podle mě to bude prostě něco jako pizzarolka nebo tak. Tak to vypadá. Je to hrozně masný, mi přijde. Oh, ketchup a sýr. We'll be right back.
jsme dojeli. Právě jsme dojeli tady do Koma, to nám byly ty krásné schodečky a tam je hlavní nádraží a tady je nějaká ruka. Oh my god, sedneš si do ní, sedneš si do té ruky. Jo. Tak počkat. Halo, halo. Ono je skvělý, že tady je to hrozně malinký, takže vy jdete, vy přijdete na to nádraží a jdete asi 5 minut a jste u toho jezera, kam vlastně máme co dobu namířit. A moje vlasy? What is this? Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? Jsme doma. Jsme doma. Hol. Můžeme se opět nakoupit. Ježiš, tady bordel. Nekomentuj. Takže máme tagliatelle. Slaninu. Bazalkové sugo. Mojito. Nemám to kam dávat. A Martine. To je náš hol, teďka jdeme spát, pak jdeme vařit a pak jdeme do města. Jupi! Tak, tady máme tu večeři, co jsme si dělali. Je v tom slanina. Bazalkový sugo. Bazalkový sugo a těsto. A máme koupenou tady tu grana padano, parmesan. Město, ještě dám trošku od tebe, jo? Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down. Tady tam. Čtvrt na dvanáct. My jsme hodně jsme přemýšleli, jestli někam půjdeme ještě dneska. Ale poslední den. Poslední den je poslední den. Tak den. Catch me if I
jdeme zase k domu. Protože tam je v nocku nasvícené, nebude tam snad tolik lidí, jako bylo holubů. A holubů, jako bylo ráno. A... Bože, momentálně je... Nebude 10 minut 12. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Pane na to. Na hlas. Tady v tom důlku se musíte třikrát otočit na pravé patě, abyste měli štěstí a my jsme se tam teď otočili, aby jsme zvládli pěkně zkoušky. Tak tak. My už odcházíme z apartmánu. Máme baťušky. A tady máme kufry. Vememe si to do úschovny za vazadel a máme tady pak ještě nějakých 5 hodin, než pojedeme na letiště. Takže tak. Můžu půjdeme na knedličky do Chinatownu. Konečně! Rozně chtěla se jdu na knedličky do Chinatownu a Sára nechtěla. Jo, protože jsem si chtěla dávat těstoviny, když jsem v Itálii. No ale knedličky jsou taky dobrý, uvidíš, jak to bude. No, takže pak jsem donesla najít na knedličky. A budem si dát ještě nějakou snídu možná, ne? A je to si mohle. No, takže je 12. Hej, my na ty metra máme fakt štěstí. Zase debilní jízdenky. Teďka nám to sežralo 2,20 € a nedal nám tu jízdenku. A nemůžeš tam nikomu zavolat, že jako, hej, nemám jízdenku, tam není žádný telefonní číslo a žádný servis tady není. Tady prostě... Dáš peníze a nemáš jízdenku a jako blbý, no, to máš ty. Oh, já jsem fakt nasraná tady z těch jejich meter. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential, it's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Jsme teďka tady v nějaký kavárně nebo prostě u nějakého stánku. Prostě teďka tady chillujeme, protože čekáme do 5:30, než si budeme vezenou kufry a pak pojedeme na letiště. Už jsme viděli zhruba tak všechno, co jsme tady mohli vidět. A na snídaní jsme měli mekáč. Na snídaní? Na snídaní. Já jsem měla cheesecake a měla jsem pěkně nechutnou kávu. Takže všechno špatně dnes. Já jsem si pro jistotu, dala cheeseburger, aby se na to nedalo nic pokazit. Ale zapomněla jsem si tam vytáhnout ty kyselý okurky. Jakože mám ráda kyselý okurky. Ale hodně ráda kyselý okurky. Teplý. Mě to nevám, ne. Nekáče. Takže teď tady chillujeme. To doporučuji všem. Jsi na hlas. To doporučuji všem, kdo jedu do Itálie, si dát lemon sodu. Je to nejlepší věc. Je to takový
Je to lepší Sprite. Není to, nebo je to sladký, je to ale to kyselejší. Dobrý, no. Je to fakt dobrý. A pokud nemají lemon sodu, tak Schweppes citronový tonik. Jo. Tak se už jedeme na letiště. Jsme tady sami. Když máme v tom obřím, že nikdo není a stále to málo peněz a Uber stál asi tak o 120% víc. Takže máme celý autobus teďka pro sebe. Jedeme na letišťátku, takže dobré, končíme s tímhle vlogem z hodinu a výlet náš celý. Hej, bylo to dobrý. Byl takový chillaček. Byla to hodně taková chill dovolená, ne? Nikam jsme nespěchali, vysedávali jsme se často někde. Zároveň jsme viděli všechno, co jsme tady asi, jako bylo na vidění. A v tom komu jsme byli? Jo, to fajn. Takže tak, kam jdem příště. Měli jsme fakt hezký počasí na chození úplně, tak 25 stupňů ideálka. Na hezký outfit. Tak čau.